Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Euro Truck Simulator 2, který už teda dlouho, opravdu dlouho nebyl, já myslím, že někdy možná naposled na jaře, jo, jeden díl vole z té Itálie. A dneska vám chci zase říct moje aktuality tady z této kanalizace. A ukážeme si opět zase takovou jakoby mini reportáž ze zavírání pramenu vole 2018, takže to později, ale první věc vlastně je ta, co chci říct tady v tomto díle, že já už mám něco tady rozjete, nějakou zakázku, když jsem zapl ETSko vole po dlouhé době, protože když mimo záznam hraju, tak prostě hraju většinou teďka to ATSko v poslední době, takže ETSko jsem hrál ani nevím kdy naposled. Tak prostě tady byla rozjeta tato zakázka, jo, je to jakési pracovní oděvy 16 tun a jeli jsme kajsi z Itálie, vole, jedeme do jakéhosi Kalmaru, jo, což je někde, myslím, že ve Švédsku, nebo někde tak, ani vůbec vážení přátelé, nevím, kde jsem, akorát za chvíli budeme muset zastavovat na odpočinek, ale to jsou ještě 3 hodiny čas. Takže já to tady rozfofruji, ale musím si zvykat na to, že tady to jde opravdu mnohem nebezpečněji než v ATSku, vole, kde vám to válí, vole, sotva 120 a to jste rádi, tak tady to je mnohem nebezpečnější, tady opravdu musím ale přibrzdit, no vidíte, už je to tady. Jak jsme začali, vole, hrát, tak jsme měli poškození toho tahača 10 a návěsu 5, takže se půjde jenom podívat, už máme 12 a 7, takže nám přibyli za ty 2 minuty, vole, nebo 3, co točíme, tak už nám přibyli krásné 2%, vole, do tady našeho hodnocení, tady zase rada Riáš, což tady je, vole, opravdu paráda, když třeba jdete 120, ty vole, a teďka máte prostě tu 90 přímo, vole, tady před ksichtem, tak to bych chtěl vidět, jak byste to tak zpomalili, ty vole, jsou normálně idioti. Tak. Další věcí, nebo vlastně věcí, o které chci dneska mluvit tady v této hře, je ta, že jsem se rozhodl udělat takovou lehčí reformu prostě na mé kanalizaci, protože opravdu teďka, vážení přátelé, v poslední době zhlídnutí je málo, jo, celkově prostě aktivita na mém kanále prostě za poslední rok výrazně poklesla, ale to vy dobře víte. Ale abyste neřekli prostě, nebo abych prostě tady jenom takto neseděl prostě a nelamentoval, tak se snažím i něco trošku změnit, tak jsem se rozhodl pro několik opatření nebo prostě změn na mém kanále, takže první změnou, kterou už ale vy víte dávno, říkal jsem to v 8. díle ATS, kdo chcete, můžete se kouknout v roletě nahoře, kdo jste třeba neviděli, tak jsem říkal, že končí série vaření s domovnící. To už opravdu chci teďka dotáhnout do konce, poněvadž už vám to slibuju opravdu hodně dlouho, vlastně od toho, ten ATS 8. díl, vole, to bylo možná otvírání pramenu, tam jsem to, já už si to nepamatuju přesně, takže to bylo někdy, vole, v dubnu, v květnu, ty vole, takže vám už to slibuju opravdu dlouho, tak teďka vám slibuju, že do konce října nebo do konce listopadu možná, spíš do toho konce října, poněvadž už to mám téměř hotové, naplánované, už to stačí jenom natočit a prostě doladit, tak už bude opravdu ten poslední díl. Jinak další série, kterou jsem se rozhodl ukončit po zralých úvahách, je Demolish and Build 2018, který teďka točíme. Nicméně jsem se prostě tak rozhodl proto, že věci nebo ty činnosti v té hře, ty, které jsou nové nebo respektive změněné od předchozí verze, kterou jsme natočili celou, tak vlastně vy už jste viděli, to už jsem vám všechno ukázal. A rozhodl jsem se udělat ještě 2 díly teďka, abyste to viděli, mimo záznam jsem tam trochu pokročil, dostal už jsem se do toho Německa, jo, stačila tam opravdu maličkost a sice prostě si tam koupit ty nemovitosti a upravit je, jo, nemusel jsem dělat, vole, už žádné zakázky, nic, prostě to stačilo tady toto udělat. A už jsem se dostal do Německa, ale to Německo je prostě úplně stejné v ledě modrem, prostě jenom tam je jiné prostředí, ale zakázky prostě, tak jste zvyklí, no, že tam, jo, dochází mi palivo, ale pokud se nepletu, tak už jsme teďka někde u hranic, že tady už to končí ta silnice, jak už tu je ta 90, tak to si myslím, že už jsme někde nahoře, vole.
před Skandinávií. Možná to i stihneme dneska dojet, poněvadž jsem si neuvědomil, že vlastně teďka pojedeme nějakou dobu na trajektu a nevím, jak je to ještě daleko z toho trajektu, vole, do toho Kalmaru, takže uvidíme. Já už tady brzdím. A to docela intenzivně. Tak, ještě zaplatíme, vole, pokutále na našem území, ty vole. Abychom tady mohli v klidu odbočit. Takže natočím ještě dva díly, abyste vlastně viděli, jak to vypadá, jo, tam ještě v tom Německu a to. Ale ukončím to, poněvadž ta série není jakoby, nemá úspěch, nemá zhlédnutí, nemá komentáře, nemá lajky, téměř, jo, a hlavně mi to přijde, že je to prostě to samé, co ten 2017, akorát vylepšené, jo, takže myslím si, že to není ani nějak extra vtipné, poněvadž spousta činností je tam společná, takže to asi tak prostě zahraju mimo záznam a tak dále, takže to jsem se rozhodl, tady ty dvě série budou nově ukončeny, takže to. A další věc je, že se chystám změnit koncept u dvou sérií, a tou první je Minecraft, poněvadž prostě díly opravdu nemají úspěch taky, ale zase na druhou stranu chci to točit dále taky kvůli sobě, protože upřímně mě by asi to nebavilo hrát a měnit tam věci, kdybych prostě vám to nemohl občas jednou za čas ukázat, co jsem tam provedl, jo, poněvadž vím, že někteří se na to přece jenom podívají. Takže asi tak, takže to by mě nebavilo to ani hrát a bylo by mi to prostě líto to ukončit, takže jsem se... Počkej, kde je ten Kalmar? Jen Koping, vole, neumím, vole, švédský. Jakýsi Göteborg, Malmo, Kopenhagen, Esbjerg, jakýsi Bjerg, vole, Orebro, ty vole, Uppsala, Nyhamn, vole, kam já to jedu do prdele, Oslo, Stavanger, jakýsi Kalmar, ty vole, nebo z Kalmaru jsme jeli? Kam já to jedu, ty vole, vůbec? Musím se pojít na mapy až. Getser, vole, Trelleborg, Karlskrona, Kalmar, ne, tak sem jedu, takže pojedeme trajektem do Trelleborgu, dobře, už jsem se zorientoval, já jenom jsem nevěděl, co tady. Tak na lodice, vole. Teď mi to asi zase ustříhlo kus hlasu, takže se omlouvám. Takže to je první věc, u Minecraftu se chystám prostě to nějak změnit tak, že prostě budou třeba, já nevím, tak letos, 4 díly ročně, dejme tomu, jo, že nebude ani jeden, vole, měsíčně, poněvadž i to je prostě moc, ale bude třeba jenom jeden díl za 2-3 měsíce, takže si myslím, že to je takové optimální. No a druhá změněná série bude Sherlock Holmes, Zločin a trest, který je teda krásný, nicméně prostě taky nemá úspěch a sledovanost, ale nechci to zase, vole, že jsem natočil 6 dílů, ukončil to, pak jsem to znovu zrodil a ukončil to, tak já to budu dělat dál, ale tak, že prostě rozjedeme vždycky nový případ. Já vám tam vysvětlím ve zkratce, co se tam bude dít, a potom další díl prostě bude dokončení případu, jo. To znamená, nebudu tam, vole, 20 hodin, vole, vyšetřovat záhadu jakýchsi ukradených kolenic, jak teď, takže prostě udělám vždycky jeden díl ze začátku, jeden díl prostě z nějakého, vole, rozluštění nebo takhle, a tím to budu považovat za skončené, poněvadž to bude tak akorát, protože jsme na konci, vlastně já jsem mimo záznam dořešil druhou epizodu a těch epizod je, myslím, 5, to znamená, by mohlo být ještě 6 dílů, což si myslím, že je úplně optimální, když teďka máme, vole, 6. jsme měli, myslím, že ne, 8 jsme měli, no tak do 14 si myslím, že to je v pohodě. Jinak ještě se vrátím k tomu Demolitionu, nebude to ukončené teďka hned, ale natočím to do 8. Rozhodl jsem se tak, protože Demolition Company 2010 vlastně měl taky 8 dílů
a docela dost mých sérií má 8 dílů, takže to bude takové pěkné, si myslím, takové symbolické, takže ještě 2 díly z toho Demolitionu budou. Ze Sherlocka teda jsem říkal, že 6, z Domovnice 1 a z Minecraftu, vážení přátelé, letos asi pravděpodobně už jenom jeden takový jakoby nevánoční, poněvadž už mám zase naplánovanou, rozplánovanou vánoční sérii. A je se tam opravdu na co těšit, samozřejmě bude z větší části sestávat z LEGO, ale setkáme se i s nějakýma staršíma vánočníma hrama, budu se snažit ještě rozchodit toho Huga, takže to ještě uvidíme, takže vánoční sérii mám tak zhruba naplánovanou, ještě nevím teda, pardon, do prdele, já jsem zase nějaký nachcípaný teďka, to už jsem dlouho nebyl, takže mám v plánu prostě udělat i nějaké štědrodenní video zase, ale ještě teda nevím z čeho, jestli ho zase udělám tradičně z Minecraftu, zdobení stromku, nebo jestli zkusím ještě něco jiného vymyslet, nebo jako respektive zkouším to vymýšlet už teď, ale ještě nevím, jestli na něco přijdu, takže to se ještě uvidí, takže z Minecraftu maximálně 1-2 díly, silvestrovský letos nebudu dělat určitě Minecraftový, takže asi tak. A hlavně se teďka prostě zaměřím na hry mého dětství a na další jakoby příležitostné let's playe, což jsem přejmenoval ten seznam vole na jednorázovky, nebo kdo chcete, tak třeba nějaké herní ochutnávky, protože z toho vždycky budu točit prostě jenom jeden díl. A tak nějak to bude, jenom pardon vážení přátelé, já se musím vysmrkat ty vole. Tak, protože vy určitě, vole, nejste na mě zvědaví, jak tady budu, vole, chrchla, takže ještě chvilku, než se mi zase odecpe nos. A další novinkou je to, že budeme ještě, nebo nebudeme, ale rozhodl jsem se trošku ještě jakoby prostě přilepší, no tady mě to změří, ale seru na to. Přilepšit sérii LEGO, jo, to znamená teďka během podzimu se můžete těšit ještě na 2 videa LEGO, prostě nevánoční ze staveb, různých stavebnic, takže to mám ještě v plánu do konce listopadu, než začne ta jakoby vánoční série, nicméně to si ještě řekneme v té vánoční sérii přímo, ale rozhodl jsem se to udělat trošku jinak, to znamená ne, že bude série Vánoce, ale budeme normálně stočit, normálně to bude prostě v playlistech, kam to patří, to znamená bude jedna vánoční hra mého dětství, bude prostě nějaká jednorázovka a tak dále, ale bude to prostě normálně rozdělené, to znamená nebude vole separovaný playlist, poněvadž jsem tak mimo záznam trošku zkoumal moji kanalizaci a zjistil jsem prostě, že nějaké hry mám natočené, třeba vole ten vánoční příběh, ale kdo se nepodívá do toho playlistu, tak vole vůbec nebude vědět, že jsem to točil, a nebo třeba ty kouzelné dárky je hra mého dětství, ale je to taky vole schované úplně někde jinde. Takže si myslím, že to je trošku škoda, takže to bych chtěl nějak změnit a už to bude trošku pojaté jinak, ta vánoční série zase bude samozřejmě intro, vánoční nové, teďka jsem ho, myslím, že předevčírem jsem ho dodělal, včera vyrendroval, takže to bude novinka, zase jako už je tradice a prostě budou ty vánoční díly, ale už budou prostě řazené klasicky ve svých playlistech, to znamená LEGO bude v LEGO, poněvadž jak to má ten název, vole, ty Vánoce a tak dále, tak to se příliš potom nehodí to někam třídit, takže asi tak, ale to vám ještě všecko potom řeknu a sami to uvidíte v těch sériích, no. Takže změn na mém kanále je opravdu teďka hodně a na hodně se můžete těšit, tak doufám, že to trošku pomůže, opravdu se snažím se udělat teďka maximum pro to, abych prostě nějaké nové diváky nebo možná i ty staré prostě nabral, abych měl prostě trošku lepší sledovanost a mohl to zase točit pro vás, poněvadž pro mě samotného, vole, to nemá cenu to tady točit, vole, dělat tu ze sebe idiota, takže asi takhle. Samozřejmě teďka točím ETS-ko z toho důvodu, že v tom se nejlíp kecá, jo, a nebudu, vole, točit ten Demolition a kecat tady prostě o takových věcech, no.
Takže rozvoj mé kanalizace vás čeká v nejbližších dnech, už to vlastně mám v plánu natočit nějaké ty jednorázovky a hry mého dětství. Našel jsem toho mimo záznam docela dost, co jsem hrával a co mi dokonce funguje na mém kompu, takže asi tak. Takže v dohledné době se na to můžete těšit, no ale ještě další věc je ta, že vlastně jsem byl na tom zavírání pramenů, což mě na jednu stranu mě to trošku potěšilo, poněvadž naše domovnice už se objevila, ale nebyla nějak extra aktivní, vole, netancovala tam jak o život, spíš si tak debilně tam sedla, takže jsem ji ani nemohl natočit, poněvadž by bylo zřejmé prostě, že točím jí, takže to nešlo, poněvadž kdybych prostě točil tam ten koncert, jo, jakési lidi. Takže to prostě není tak nápadné, ale na druhou stranu to bylo trošku slabší v tom, že prostě jednak ty jídla samozřejmě, dal jsem si tam zase nějakou specialitu, měl jsem tam prostě gyros v placce, vole, kukuřičné, tak to bylo tak jako zapečené do takové jakoby tortily, takže to jsem měl, bylo to dobré. Ale třeba to maso, které jsem měl na těch jarních otevíraních pramenů, to mi chutnalo víc, no takže to, no a ten program taky nebyl úplně, já vám tu samozřejmě za chvilku dám video, ale byla tam Machálková, což teda jako musím říct, že docela zklamání, poněvadž ačkoliv prostě Absolonova byla taková jakoby, jak bych to řekl, no zpíval prostě takové písničky, takové spíše pro starší, tak, ale mně se to líbilo v tom, že vlastně ona tam ze sebe na tom koncertu nic nedělala, prostě normálně si se všema, vole, podala ruku, pokecala, vyfotila se úplně v pohodě, nedělala tam ze sebe nějakou hvězdu, takže to prostě bylo takové příjemné, ale tady ta, prostě bylo vidět, že má trošku takový jako nosánek nahoru, vole, a že prostě zaspívá jenom tolik, kolik má zaplacené, vole, od těch lázní, takže asi tak, takže to trošku bylo, teďka to bylo trošku takové zklamání na to, jak jsem se těšil, no ale co, no ale další věc, která tam byla, teda bylo přístavení mimořádně 9 toj hajzlů na místo původních 4 nebo 5, takže domovnice byla velice spokojená a využívala to tam, no a burčák samozřejmě byl, takže to jsem si zase dal do nosa já, tentokrát jsem si dal, vole, 2 porce, takže to, no, takže bylo to takové vyvážené a teďka vám tady dám nějaké videa z té akce. Takže jak říkám, no teďka na ten podzim to bylo trošku slabší, no uvidíme, co zase bude na jaře, ale každopádně je to prostě, i když to je, jak říkám, pro ty důchodce a tak, tak prostě je to taková příjemná akce, no je to prostě lázeňské, jo, takže nemůžete tam, vole, čekat jakési hit parády, ale Ježíši Kriste. Já jsem o tom Ježišmarja, no ale máme furt 7 na návěsu, takže asi tak, no snad už to dojedeme, vole, mám 53 minut do konce. No snad jsem vám řekl všecko, co jsem chtěl, vím, že je to, tady to, jak to je takové kecací, tak je to takové slabší, nicméně to je asi jeden z posledních takových dílů v tomto roce, poněvadž teďka, jak říkám, mám opravdu v plánu zase rozjet hry mého dětství a nějaké takové jednorázovky, takže to už nebude taková nuda, si myslím, tam zase budou nějaké hlášky a tak, a to Lego zase si pokecáme, bude něco nového, jo, protože víte sami, že prostě z toho Lega já jsem zatím dělal jenom takové jakoby holy, jo, a nějaké stavby tam jsou, ale jenom těch Vánoc, což si myslím, že je škoda, poněvadž já mám pěkné sady prostě i jakoby mimo vánoční a nejenom ty seasonal, ale prostě i prostě normálně jako třeba kreator nebo něco, že bychom prostě někdy mohli něco postavit a pokecat u toho, takže si myslím, že to by bylo takové trošku zase takové oživení toho mého kanálu.
Hele, před náma tady, vole, jede jakýsi ťok 011, vole, jakýsi Dan ťok asi tady jede, vole, ministr dopravy se tady, vole, přijel podívat, jak to tady je dojebané, ty cesty takové úzké, ty vole, k domovníči na Přecíň, takže asi tak, tady máme zase kruhový objezd, no, už to prosím tě, jeď ťoku, vole. Tak, jedeme tu na ten Kalmar, ty vole, jakýsi kalamář, ty vole. Jaké si kalamáry tady budeme. No ty vole, to je dobrý debil. On blíká, vole, ještě a jede až na dalším sjezdu. Tak to je opravdu paráda. To je jakýsi centrum. Linké, ping, vole, nebo jak se to čte, jakýsi ping. Ping pong asi, kurňa. Jo, ježiši Krista, zase semafory jaše. A já to tady, vole. A jo, ochčiju to tady přes trávu. Doufám, že si zase nedojebu náklad, ty vole. Ne, jo, no pochopitelně, to se, vole, nemohlo bez toho obejít, dobře, za, což co tam je za skurre, to je idiot, no jeď prosím tě, tady asi ta neviditelná, vole, bariéra, že to tady tak blbne, no to je v prdeli, vole, já už se přesunu do toho Kalmaru, vole, ručně, vole, už se tu s tím nebudu srát. Sám to tam zase zajebalo, jsem se udělal nějakou chytrou věc ještě na závěr, jak je u mě zvykem, vole, v mé duté palici, vole, inteligence červa z jabka, moje, pověstná, ježiš, to zas nás vyhodilo někde úplně do prdele, no dobré, už to chci dojet, ty vole, a mít to za sebou. Tak, super. Objevil jsem, vole, taháče, vole, Mercedes-Benz, to mě ale nesere. Během běžné jízdy, dobře, vypni ten diferencoš, tak nemohou být uzamčený, ale já ho nechci uzamknout, já ho chci odemknout. Ježiš, ty mi to co to dělá, ty vole, to normálně zdechlo a začalo to jet dozadu a ty už prosím tě se pohní. No, jakýsi IBD, vole, nevím, co to je IBD, jakési město, vole, Švédské, nebo kde to jsme. Ježíš, další semafor, si děláte ze mě prdel. No tam nejedu, vole, bo tam se v životě nevlezu. Tak já ho tady aspoň trošku ťuknu, no. Zelená. Jedeš, ty hovado. Tak. Tady vyjíždím. Takže ještě to je taková trošku bych tak řekl poslední šance na záchranu mé kanalizace a pokud by to ani potom prostě nějak nezabralo, nezafungovalo a bylo by to zhlédnutí pořád takhle mizerné, i když bych prostě dělal i ty příležitostné let's play a já nevím co, no tož tak bych to prostě potom ukončil, poněvadž, jak říkám, no pro mě samotného to nemá opravdu cenu to točit, maximálně tak tu vánoční sérii, že já se tím tak trochu jakoby navnadím i tím lékem, tou stavbou, jo, a potom jak to se stříhávám a dávám tam tu vánoční hudbu, takže to jo, ale jinak přes rok, no však sami uvidíte, no, rozvoj mé kanalizace byste měli vidět prostě v nejbližších dnech už, tak snad to bude za něco stát, snad to oceníte a možná naberu i nějaké nové lidi, to se uvidí. Takže se budu specializovat teďka spíše na ty jednorázovky a ochutnávky a ty hry mého dětství, aby to všecko bylo takové prostě různorodé, no, takže asi takhle. Už to tady, vážení přátelé, zaparčím, ještě mě tady musel zase nabonzovat nějaká svině, vole, babišovi, takže to, ještě to tady otočím, parkovat už tady nebudu, to už se mi nechce, takže to ukončím, vole, tady hnedka. Uvidíme, jaké jsme měli dojebání, no, dobré. Promiňte, ale spěchám, vole, jak Hana Zagorová, kurňa. No, 8%, takže si myslím, že to je paráda, vole, zobrazit výsledky, i hned už jsme stejná legenda. Takže asi takhle, vážení přátelé. Takže já vám děkuji za zhlédnutí tohoto nikterak vtipného a zábavného videa, ale spíše bylo obsáhlé, co se týče informací a tak dále, takže
Doufám, že se těšíte někteří na další rozvoj na mé kanalizaci a já se s vámi rozloučím. Mějte se krásně, vole, demolujte traky, skládejte básně a uvidíme se teda u nějakého dalšího, buď úplně nového videa, nebo u nějakého z našich sérií, které plánuju ukončit nebo změnit. Zatím se mějte nádherně a ahoj.